Dobrý večer, já vás tady vítám. Jedná se tedy o to, že my jsme dnes vyrazili s naší show Kobereček, kterou normálně pořádáme v rezidenci primátora, do takového jiného prostředí. Dneska jsme tedy v domově pro seniory na Praze 11. Já bydlím kousek odsud na Praze 11 na Hájích. A dnes tady mám jako hosta Šimona Pánka, což je spoluzakladatel a ředitel humanitární organizace Člověk v tísni. Byl také jedním z vůdců během listopadu 1989, kdy tedy spoluorganizoval ty studentské stávky. Dále asi by bylo vhodné zmínit, že pracoval i v prezidentské kanceláři Václava Havla, nebo spoluzakládal informační agenturu, která přinášela zpravodajství z krizových oblastí světa. Dobrý den. Budeme si muset přidávat mikrofon, protože máme jenom jeden. Já bych vás poprosil, jestli chcete nějakým způsobem doplnit to představení. Doplnit nevím, já děkuji za pozvání. Vlastně jsem si ani neuvědomil, že mám být u vás na koberečku, tak doufám, že na mě nebudete moc přísný, ale jinak jsem rád, že jsem tady, těším se i na otázky z publika nebo na otázky hostů. Já jsem mimochodem přijel taky z Hájí teď, protože tam žijí rodiče mé ženy, takže jsem to měl kousek a těším se, že si budeme povídat chvilku spolu a pak, že budu moc odpovídat na otázky. To představení já nevím, já jsem nějak v tom roce 89 měl pocit, že jsme si slíbili, že chceme budovat společnost, která bude založená na slušnosti, na pomáhání si navzájem, na pravdě, na solidaritě s lidmi tady i ve světě. A zrovna práce v Člověku v tísni, to znamená pomáhání po světě i doma, mi do toho hodně zapadá, nebo je v souladu s tím, co jsme si tehdy říkali, takže možná vlastně proto dělám to, co dělám. Já děkuji. Děkuji i vedení zdejšího domova, že nám umožnili pořádat vlastně tuhle talk show dneska tady. Chtěl bych poděkovat i vám, že jste nám dorazili do publika a myslím, že můžeme začít. To znamená, já bych se nejdřív zeptal teda, organizace Člověk v tísni, asi to spousta z nás už nějak zaslechla někde ten název, ale přece jenom bych se zeptal teda, v čem spočívá ta pomoc? Co vy tak jako vlastně děláte? Ono, když se řekne pomáhat se dá různými způsoby, tak jak pomáhá vlastně Člověk v tísni a kde? Děkuji. Tak to nejznámější je pomoc v nějakých krizových chvílích po světě. Ať už je to válka a těch válek bohužel po světě znovu a znovu se objevují. Ty první konflikty, kde jsme pracovali, tak byla válka v bývalé Jugoslávii. Tu si asi mnozí pamatují, jak se ta země rozpadala a přelilo se to ve válku. Na rozdíl od rozpadu Československa, který se naštěstí obešel bez násilí. A mysleli jsme si, že to je na chvilku, ale pak byla další válka zase na Balkáně, pak byla válka na Kavkaze, pak přišlo první zemětřesení, povodně na Moravě a ve Slezsku. A vlastně lidé se, ať už ze světa nebo doma, obraceli přirozeně na nás tím, co můžete udělat. Co to znamená v těch válkách, nebo když je třeba zemětřesení nebo tsunami, tak lidé potřebují vždycky ty samé věci. Potřebují se dostat z ohrožení, to znamená z míst zaplavených vodou, z míst, kde se bojuje, z míst, kde se může bojovat, nebo z vesnic, které spadly při tom zemětřesení do nějakého bezpečného místa a to může být buď uprchlický tábor, ale taky to může být ubytování ve škole, na úřadě, v továrně, někde potřebují střechu nad hlavou, potřebují jídlo, potřebují hygienické zázemí. A zejména ti slabší, to znamená děti, starší lidé, těhotné ženy a tak dále, potřebují často ještě nějakou další podporu, třeba i lékařskou. A to všechno my poskytujeme
možná pro co největší možnost si představit, co to znamená, tak asi mnozí víte, že v Sýrii už je 8 let válka, my pracujeme v severní Sýrii, z Turecka, tam máme zázemí, v Turecku máme účet, kanceláře, zaměstnance a v Sýrii vlastně rozdáváme pomoc vybraným, ten výběr vždycky dělají místní samosprávy a my si jej kontrolujeme, to znamená sociální odbor třeba Prahy 11 by, kdyby byla, nedej bože, válka, tak by se sestavil seznamy a na těch by byly skoro určitě vaše instituce, jako, která by potřebovala podporu, ale taky matky s dětmi, seniori žijící sami, prostě ty ohroženější skupiny. Na všechny se stejně ta pomoc nedostane. A my v té Sýrii měsíčně rozdáváme potraviny pro zhruba 200 tisíc lidí. To je jako Plzeň. A takových organizací je tam tak 5, 7, možná 10, podle toho, jestli se bojuje víc nebo míň. A vlastně živí třeba 1,5 milionu lidí, kteří i tak žijí v té válečné oblasti, ale nemají možnosti, nemají práci, ekonomika nefunguje, jsou často slabší, nemají možnost vlastně se postarat o sebe, svoje děti, svoje rodiny. A to je v té válce, to je nejsložitější po zemětřesení, tsunami, povodních. Tam je to o něco snazší, protože přijde ta katastrofa, vlastně udeří, ale pak už se dá budovat něco dopředu, kdežto ta válka trvá a trvá. Ty války vlastně většinou nemohou vyřešit lidé, kteří jsou v té válce, museli by je vyřešit politici, velcí světoví politici, bohužel ani primátor, ani nikdo jiný z Česka takovou sílu nemá, takže ty války se často hrozně prodlužují a ta práce je v něčem beznadějná, protože je to znovu a znovu a znovu, ale zároveň velmi smysluplná, protože bez té pomoci by ti lidé buď se stali uprchlíky a by museli být někam dál do světa, anebo by, a to se děje v těch válkách, umřeli, byli by na tom velmi špatně. To je to nejviditelnější, pak ještě pracujeme ve vybraných chudých zemích, kde není konflikt, ale kde děláme takzvanou rozvojovou pomoc. To znamená, pomáháme lidem ve vzdělání, v různých dovednostech, v zakládání třeba malých živností, v tom otevřít si krejčovství, hospůdku, začít vyrábět košíky, malou restauraci, vlastně začít se starat sám o sebe. Koholičství, tak to jsou ty jednoduché věci, nebo dokonce i třeba tesařskou dílnu, zámečnickou dílnu. Takže učíme ty lidi často řemeslům, zemědělcům pomáháme používat modernější techniky. I tady u nás před 150 lety byly ty úrody nebo výnosy malé a sotva uživily Českou republiku. Dneska v zemědělství pracuje 2% lidí a vyprodukuje víc než před 150 lety polovina obyvatel. To je tím, co všechno se změnilo. Takže to je velmi podobné v tom rozvoji a pracujeme i doma, zejména vlastně pomáháme dětem a mladým lidem v sociálně vyloučených lokalitách. Jsou to hodně místa na severu, severozápadě České republiky, vlastně bývalé Sudety, kde ta situace je velmi těžká, protože se tam sjeli lidé z celé země a ta společnost tam moc nefunguje, nebo funguje hůř. A jsou to děti z rodin, které ty rodiny nejsou schopny jim poskytnout podporu ve škole, jsou to často rozpadlé rodiny, rodiny, kde je nějaká třeba závislost, drogy, hraní na automatech, někdo je ve vězení. A tam jsou ty děti a mladí lidé a škola to sama nezvládne, škola dneska chce vlastně taky nějaký výkon po těch dětech a ta rodina jim to nedokáže dát, takže když jim to nedá někdo třetí, tak vlastně vychodí sotva základní školu, nic nebudou umět, ani teď a tím méně v budoucnosti nenajdou pořádně práci, budou celý život nezaměstnaní, budou chodit někam na melouchy a budou žít vlastně mizerný život pro sebe, ale vlastně nebudou ani nic odvádět společnosti, naopak společnost bude doplácet na ně. To je trochu složité, ale vlastně je to pomoc těm, kteří to potřebují, rekvalifikace, zaměstnávání, otázky dluhů. Máme 150 dluhových poradců, kteří řeší hlavně ty malé dluhy, které vznikly z půjček na něco,
z pokut v tramvaji, z nedoplatků v nemocnicích, z nedoplatků operátorům. Takže děláme vlastně spoustu služeb jak doma, tak ve světě. Část toho platí česká vláda, nebo kraje, nebo Praha. Něco vybereme, podporuje nás několik desítek tisíc lidí v České republice a něco platí třeba Organizace spojených národů, OSN, nebo Evropská unie, nebo ty silné státy, Německo, Anglie, Švýcarsko, nebo třeba Amerika. Tam se nám daří získat finance právě třeba na práci v Sýrii, na Ukrajině, v Africe, spíš než teda tady doma, protože většina těch vyspělých států si říká, že Česká republika je dost silná ekonomicky na to, aby se dokázala postarat, že to je spíš problém třeba špatného řízení a správy země, než že by tady zdroje nebyly v Česku. Tak to je trochu dlouze, ale zhruba to, co děláme. Existujeme 27 let, jsme vlastně největší organizací tohoto typu v celé střední a východní Evropě. Byť jsme to začínali jako několik kamarádů, kteří se nemohli dívat na to, co se děje za války v Chorvatsku a v Bosně a chtěli aspoň trošku je pomoct. Děkuji. Tak to je... To byl opravdu úctyhodný výčet tomu, komu všemu vlastně pomáhá organizace Člověk v tísni. Já jsem se chtěl právě zeptat, protože já mám občas taky třeba takovou tíseň, třeba časovou tíseň, tak jestli i mně byste dokázal pomoct, asi ne, nevadí, já si asi pomůžu sám. Ale právě tady v souvislosti s touhle věcí, když jste zmiňoval tu zahraniční pomoc, i tu pomoc doma vlastně při povodní, tady občas zaznívají hlasy o tom, vlastně jestli bychom neměli pomáhat třeba jenom těm lidem u nás, jestli vůbec teda pomáhat v tom zahraničí a jestli k tomuhle se můžete nějak vyjádřit, tohle okomentovat? Určitě je to tak, že je potřeba spousta práce doma. Ať už je to přímo pomoc, třeba těm dětem nebo rodinám nebo lidem, kteří se ocitli v nějaké složité situaci. My se tedy držíme spíš toho věci nerozdávat, ale těm lidem pomoct najít práci, vyřešit dluhy v tom smyslu, že třeba konzolidují ty dluhy nebo nějak je dají dohromady, mají splátkový kalendář, i když je na 10 let, tak se dá postupně platit. Prostě spíš jim pomoct, aby mohli žít normální život, než jim dát velký dárkovej koš, který je sice hezký, ale za měsíc je pryč a nic se nevyřešilo vlastně. A to používáme jak doma, tak ve světě. Samozřejmě, když je válka, tak nemůžete lidem říkat, bylo by dobře založit si nějakou rodinnou živnost a zlepšit příjmy rodiny. Musíte prostě rozdávat to, co ti lidé potřebují. Takže je to také podle situace. A doma té pomoci je potřeba a práce hodně, ale pořád v situacích, jako je válka, zemětřesení, tsunami, velké povodně, tak samozřejmě lidé ve světě jsou na tom daleko hůř než my tady. Jsou v ohrožení života. Pořád Česká republika patří mezi 30 vlastně jakoby nejlepších zemí na světě. V bezpečnosti, zdravotním podpoře, sociálním systému. Určitě to není ideální a takové Norsko je ještě daleko dál, ale pořád patříme mezi tu malou část těch zemí, které to vlastně dokáží zvládnout nejlépe. A takže když se pak něco stane, kde vysloveně o život a o zdraví a lidé v Česku se začnou sbírat na to, posílat peníze na sbírky, my máme, ty naše sbírky mají takový značku SOS a ta nejznámější tady byla SOS povodně, když byly ty velké povodně v roce 2002 a ta poslední velká byla SOS Nepál, kdy v té horské zemi v Nepálu bylo zemětřesení, to je naštěstí už 5 let. A kdo co pošle, tak pošle. To je jeho věc samozřejmě. Lidé v Česku jsou solidární, většinou chtějí někde pomoci. Něco přidává i vláda, protože chce ukázat, že chce pomoci taky v těch těžkých chvílích, ale jestliže na veškerou humanitární pomoc v celém světě česká vláda věnuje asi 200 milionů korun ročně, tak to ve srovnání s tím, kolik věnuje na sociální, zdravotní a další práci doma, co jsou desítky a desítky miliard, tak těch 200 milionů už by stejně nepomohlo to v Česku zlepšit nijak moc. Jinak u nás je to tak, že
Člověk v tísni má z celého našeho rozpočtu jenom asi 7 až 8% je ze státních prostředků. Ten zbytek jsou peníze, které vyberou mezi sebou lidé, anebo jsou to peníze z ciziny. Takže doma určitě máme pomáhat, my se snažíme víc a víc v posledních letech, hlavně v problematice těch dluhů, protože předluženost, exekuce, to, že stát vlastně nereguloval to, za jakých podmínek se mohou půjčovat peníze. My jsme leta se snažili pomáhat těm obětem těch exekucí, kdy za pár tisíc to narostlo na 30 tisíc nebo na 100 tisíc. A pak jsme najednou přišli na to, že pomáháme, ale jsme trošku jako ten křeček, co běhá furt v tom kolečku, až se uběhá. Že vlastně problém je systém, že český stát dá, vlastně nevyžaduje licenci a nemá kontrolu nad tím, kdo půjčuje peníze a za jakých podmínek. Až teprve v roce 2016, to znamená před 3 lety, se povedlo na naši iniciativu prosadit v parlamentu do zákona o nějakých úvěrech povinnou přeregistraci firem, které půjčují peníze, a povinný dohled České národní banky, tak jako má dohled nad bankami. A počet těch firem předtím byl asi 800, takže byli lidi, co v garáži měli nějaký peníze, půjčovali je, a když jste jednou nezaplatili, tak jste dlužili dvakrát tolik, nebo o 50% víc. A ten počet těch firem klesl z 800 na 75 za jediný rok, kdy se museli zaregistrovat a vlastně České národní bance ukázat pravidla, smlouvy, podmínky. Takže jsme, a pořád teda běháme jako křeček trošku, protože těch případů je hodně, ale po kouskách se daří pomáhat, řekněme, tisícům lidí, kteří na sobě mají exekuce. Není to dost, protože těch lidí je celkem 800 tisíc v České republice. A náš odhad je, že nejméně 600 tisíc těch lidí má ty exekuce, protože ty podmínky byly vlastně neslušně nastavené. Hodně těch firem chtělo ty lidi dostat do dluhu a vlastně pak do exekuce a sebrat jim prostě část majetku nebo všechen majetek. Takže bojujeme i u ústavního soudu. Před měsícem náš kolega právník na našem případu vyhrál spor u ústavního soudu, kdy dlužila 18-letá slečna, která, když jí bylo asi 12 až 14, tak několikrát jela na černo. Rodiče to za ní nezaplatili. Ten dopravní podnik to postoupil exekutorům a exekutoři se počkali, až jí bylo 18, a pak přišli jí zabavit její majetek. Co to je za začátek života v 18 letech? Že? A my jsme tím rozkladem u ústavního soudu dosáhli toho, že ústavní soud řekl, že to je nemorální a že to ruší a že to neplatí ty exekuce. Takže se snažíme i takhle pomáhat, to nějak promyslet. Problém je, že když má někdo na sobě dluhy, které bohužel tehdy podepsal, půjčil si peníze, nevšim si těch pastí, které tyhle ty půjčkařské společnosti tam měly, tak se to nedá jen tak zrušit, ale doma je potřeba samozřejmě pomáhat obrovsky. To neznamená, že přece jenom jako vyspělá evropská země aspoň trochu nemáme pomáhat i ve světě. Takže řekl bych, že obojí a navzájem se to nevylučuje, ty dvě věci. Děkuji. Já možná tady k tomu ještě ohledem toho dodám, že já doufám, že ten případ, který jste zmiňoval, který skončil u ústavního soudu, nebyl tedy z Prahy a z pražského dopravního podniku. My tady v Praze vlastně jsme se rozhodli, že tady v případě těch pokut dětem vlastně zajistíme, aby nevymáhala se to takzvané příslušenství těch pohledávek, jako jsou ty nejrůznější poplatky, co tam jako naskakují za ty úkony advokáta nebo za kýho čerta, co to vlastně je, a tím se vlastně navýší ta pětistovka pokuty na nějaké neuvěřitelné peníze. Kromě toho tedy v Praze to nefunguje jako v ostatních městech, že byste platili jakoby poplatek za odpad vlastně na hlavu. To znamená, v některých jiných městech, než je Praha, vlastně, když jste jako dítě a vaše rodiče za vás neplatí ten poplatek za odpad, tak to tam naskakuje poměrně velice rychle. V Praze to je asi jediné město, kde to funguje, tenhle mechanismus, jinak a platíte fakt za tu popelnici, co jí máte u baráku. Takže
tyhle případy aspoň v Praze tady nemáme, ale vím, že v ostatních obcích je to velký problém. Aby jsme ale nemluvili jenom o těch negativních věcech, tak máte nějaký příklad s takovým jako hezkým, šťastným koncem, kdy se vám podařilo někomu pomoct, třeba teď za v tom uplynulém roce, nebo i třeba někdy dřív, který by jako skončil vyloženě dobře? Máme spoustu příkladů ze světa, tam, jak už jsem říkal, ty války jsou složité, ale vlastně a lidé se i s válkami, ty pozůstalí, se s válkou vždycky hůř srovnávají. To je zajímavé, já jsem třeba pracoval na Haiti, kde bylo velké zemětřesení, kde zahynulo 250 tisíc lidí za jednu noc a my jsme tam byli v tom prvním sledu. Ta situace byla strašlivě složitá, protože vlastně každá rodina měla mrtvé, ta země sama o sobě byla velmi slabá, neměla dobré řízení, neměla dobrou vládu, neměla nic a bylo potřeba zajistit zázemí, bezpečnost, okamžitě stoupla kriminalita, někde mít peníze, někde nakoupit potraviny, lidé měli hlad, takže jenom je rozdávat bylo složité, protože měli takový hlad, že měli tendenci se vrhnout na ten náklaďák, že jo? A to nikdy není dobře, protože ale přesto, a pak slavili 40 dní, to byl takový den jako smutku, celá ta země se zastavila, to už jsme měli kancelář, tam jsme ji spali, naši kolegové vytáhli na zahradu tu televizi, tam se dívali, jak zpívají různí zpěváci a různí duchovní a prezident, a ta země se s tím nějak smířila, že tolik lidí zemřelo, byl to nějaký den smíření, ale když je, protože se to stalo z nějaké vyšší síly, ale když je válka a zahyne vám někdo z rodiny ve válce, tak vlastně lidé ještě 10-20 let potom říkají, proč se to stalo, proč, jaký to mělo smysl vlastně. A daleko těžší je se s tím smířit, ale k tomu pozitivnímu, po těch katastrofách, když se jde dopředu, tak lidé strašně rychle vlastně, nebo když jim lidem pomůžete nesedět na těch troskách, ale začít něco dělat a vidět tu cestu dopředu, tak jim to hrozně pomůže. A naposledy na Filipínách po velkém tajfunu jsme zorganizovali třeba masové práce, které vlastně fungují tak, že lidé sami začnou uklízet ty trosky, rozebírat je, dávat stranou, tam jsou dřevěné takové lehké domy, protože tam je celý rok teplo, co se dá použít. A k tomu za každý den dostávali $5, něco jako mzdu, aby si mohli koupit jídlo, ale musíte to mít trochu pod kontrolou, takže jsme jim řekli, ať si navrhnou vlastní trika, aby jsme ty čety, ty skupiny rozeznali a mohli je počítat, jestli tam jsou a máme jim ty dolary vyplatit. A jedna ta skupina napsala, si tam vymyslela, tohle je konečně můj šťastný den, takže 14 dní po tom tajfunu najednou šli a začali, vzali ty věci do ruky a koukali dopředu. My to rozeberem, dostaneme nějaký peníze, nebudeme mít hlad, opravíme ten dům, opravíme tu školu, život se zase vrátí zpátky, takže ta energie, to je to nejdůležitější. Nebo i na Ukrajině, asi jste si všimli, že na Ukrajině byla velká válka, teď se víc a víc daří pomáhat lidem, třeba kteří museli utéct, začít nějakou novou obživu, otevřít si cukrárnu. Já jsem na podzim v září byl na Ukrajině, viděl jsem rodinu, která si založila malou kozí farmu a produkuje kozí sýr, další, která si otevřela právě cukrárnu a zmrzlinárnu. Takže z trosek ve válce, z beznadějí najednou po 4 letech vidí něco do budoucna. A v Česku pro mě vždycky nejpozitivnější v Česku jsou případy dětí z těch zanedbaných nebo nefungujících rodin. Část těch rodin jsou Romové, část jsou jenom rozpadlé rodiny. A to doučování. My máme asi 450 dětí v takzvaném individuálním doučování. To znamená, že každý týden do té rodiny chodí vysokoškolák většinou a jednou nebo dvakrát týdně s tím klukem nebo holčičkou pracuje, posílají si sešitek s paní učitelkou, kde si píšou a navzájem se snažejí. A holčička nebo kluk, který se dějí v poslední řadě, nikdy nezažijou žádný úspěch v té třídě, mají pocit, že nic neumějí, nikdo je nemá rád,
jsou vlastně úplně jakoby pesimistický i ze sebe, tak během roku se posunou do druhé řady, místo čtyřek mají dvojky, pak dostanou jedničku, najednou něco umějí, ta učitelka je chválí, oni se s tím vrátí domů a otevře se před nima úplně jiná šance do života. A to jim je třeba 7-8 let. A kdyby tuhle podporu nedostali, tak by skončili v 9. třídě se 4 a s 5, už by nešli ani na střední školu, ani do učení by nešli, rovnou by zůstali doma, rodiče by na ně brali dávky, velmi pravděpodobně by v životě skončili špatně, protože bez nějaký šance trošku slušný práce člověk na té šikmý ploše sjede dost snadno. Takže ty konkrétní, ta Aneška ze Smíchova, prostě Eliška od někať v Olomouci, ty konkrétní děti, když pak nám teda ty kolegové pošlou ty vyfocené vysvědčení, které se skutečně za rok a půl ze 4 mění na 2, tak to si říkáte, to je malý zázrak prostě. A možná ještě důležitější je, že ty děti zažijou nějaký úspěch, nějakou pochvalu, nějakou podporu, protože do té doby doma to nefunguje, ve škole jsou za špinavý, neschopný, hloupý. Co to je za dětství, jo? Takže třeba pro mě tohle je hrozně silný a hrozně mě to nabíjí, že to má smysl takováhle práce. Tak, poslední otázka za mě. Aby jsme skončili něčím veselým, tak vaše organizace vlastně prodávají takzvané skutečné vánoční dárky, takže můžete lidem v chudých oblastech koupit veselou kozu, která jim potom dává mléko. Tak já bych se chtěl zeptat, kolik takových veselých koz jste už prodali třeba? Tak to jste mě zaskočil, to nevím. Jak dopadlo letošní prodávání, to nevím, to je takový vlastně certifikát prostě, kde je koza anebo právě šicí stroj. A vy si to koupíte a někomu to dáte a my ty peníze použijeme na pomoc. Já to třeba převčírem jsem byl nakupovat, dětem všem v rodině jsem koupil, těm starším dětem takovýhle, ne ty největší dárky, drahá je kráva nebo osel s povozem, protože ta cena odpovídá zhruba ceně někde ve světě, ale ty levné dárky jsou třeba hejno kuřat, solární lampa někam do Himalájí, násada kaprů do rybníčka, to stojí 150-200 korun a já to kupuju schválně svým neteřím a i svým starším dětem, abych s nima o tom mohl mluvit, že Vánoce jsou nejen o tom, co chcete dostat vy jako dárek a co vy si chcete nechat, ale taky o tom, že někdo někde, kdo je chudej, první knížka je tam za 150 korun nebo za 200, abych s nima vlastně mohl mluvit o tom. Kos nevím, kolik se prodalo, vím, že za těch 10 let jsme prodali víc, ale rozdali 6000 a něco kos, 300 krav, asi 70 oslíků s povozem a tak dále, ale je tam třeba bezpečný porod. To znamená, ty základní peníze na sterilizaci nástrojů, na to, že tam je doktor, sestra a tam, kde pracujeme v Ázii, to stojí jenom 850 korun. Zajistit ty základní věci, včetně třeba nějaký lokální anestéze, aby ten porod proběhl v čistým a bezpečnějším prostředí. A každý si tam něco vybere. Takže to je způsob, jak vlastně přes často vtipný takový certifikáty dárkový, my se snažíme vybrat peníze a ty potom použijeme někde ve světě a ten, kdo si koupí tu kozu nebo ty kuřata, tak napíše na tom certifikátu třeba to je pro tebe, Šimone, a dá mi to pod stromeček. Takže já nedostanu nic jiného než ten certifikát, ale ty peníze pak jdou na něco, co má smysl. OK, děkuju. Tak teď asi bych ukončil tu část, kdy já se ptám pana Šimona Pánka a asi bych dal prostor pro vás, pro dotazy z publika. A poprosím tedy o koordinaci.